Ano, nahrávání. Takže tímto mám stlačené červené tlačítko. Nahrávání spuštěno. Máme 47 minut po 8, takže já bych tedy začal s prezentací o projektu Skyway. Dovolte, abych se představil. Mé jméno je Ruda Weigl. V projektu jsem od května 2016 a dá se říct, že od prvního dne jsem nevědomky jsem připojoval další lidi a říkal jsem jim o tomto projektu, i když jsem byl jeden můj kolega v práci říkal za zelena utržený. Takže jsem se postupem času zdokonaloval v této Skyway, o tomto Skyway transportu, dopravním transportu. A Skyway mi po 2 měsících ukázal úplně zcela jinou cestu a umožnil mi i výstup ze zaměstnání, kde jsem pracoval jako 25 jako projektový manažer ve Škoda Vývoji Mladé Boleslavi. A to byla nastolená tedy moje cesta k tomu, že jsem se začal plně tedy věnovat projektu Skyway. Takže to je tak o mně. Dneska jsem se i projektu věnoval v rámci dalších informací, které jsem studoval na hlavních zdrojových stránkách. Takže jsem tomu dni dal, že byl jenom o Skyway. No a já bych tedy přistoupil k té základní prezentaci, která teď je před vámi, kde jsme, a při každé takové té prezentaci a při webináři, tak je to i o tom, že ta budoucnost každému z nás startuje každý den. Že každý den já mám volbu něco změnit. Každý den se můžu pro něco rozhodnout. A teď v tuto chvíli ti, kteří tady jste noví a dali jste ten prostor a čas této prezentaci, takže ji teď projdeme společně. Skyway jsou takzvané překladu nebeské cesty. Jak vidíte na tomto obrázku, nahoře na estakádě, kterou my máme jako jednu ze 4 dopravních systémů, tak se může pohybovat dálková doprava, pod ní může být nákladní a meziměstská. Je to takzvaný systém 4 v jednom. Je to globální projekt. Globální projekt, který už máme teď, je známý ve 200 zemí světa. Z 200 zemí světa nám proudí malé a nemalé a obrovské investice. To, že, jak jsem se zmínil na začátku, že jsem se do projektu připojil květen 2016, tak od té doby se změnilo mnoho a projekt jde obrovskými kroky dopředu. Já třeba při té první prezentaci tak jsem měl pouze na stole vizi, myšlenku. Měl jsem 2 papíry před sebou. Jeden jako prezentační a druhý jako investiční možnost, příležitost. Tak vy, kteří jste teď tady v tuto chvíli, jste o 3 roky daleko, téměř o 3 roky daleko, a to, co teď v tuhle chvíli již představujeme, jsou fakta, a je to realita. Představujeme se až nevídaným způsobem. Jsme na kanálu YouTube, Twitteru, Facebooku, Instagramu. Všude je projekt Skyway prezentován.
můžete každý, kdo chce, si dojít pro ty relevantní informace. Takže náš projekt splňuje multifunkční dopravu kompletně celé nové generace 21. století. A kdo za projektem stojí? Autor celé té technologie, dopravní technologie, ale nejen této technologie. To se zmíním později. Celým jménem je to Anatolij Eduardovič Junický. Konstruktér, vědec, vynálezce a generální ředitel Skyway společnosti, respektive holdingu Global Transport Investment. Pokud se nadále já zmíním jako GTI, tak je to zkratka. Byl to vedoucí pracovník dvou projektů OSN. Má více jak 250 vynálezů a patentů. Ale teď mě poslouchejte, v jakých oblastech. Je to v oblasti elektrotechnického průmyslu, chemického průmyslu, stavebního inženýrství, bioinženýrství, ekonomie, dopravních staveb a samozřejmě i budov. Z toho on v podstatě má vynaložil energii na to, že všechny tyhle ty svoje vědomosti dal do knižních publikací a má více jak 200 vědeckých prací. A těch 200 vědeckých prací je třeba příkladem patentování. Patentů zároveň je to daný i do dalších věcí nebo dalších kroků, které ty patenty musí splňovat. A patent je zároveň i reálně vyzkoušený. Na tomto dopravním transportu má několik desítek patentů. I vraťme se k ocenění a různým diplomům a patentům, které samozřejmě má a o kterých jsem se zmínil. Jejich nesčetné množství. Vracet se k ním, máte tady to, co máte na obrazovce, přečtěte si sami. Ale je tam, řeknu toho, 20, 30 toho, to, co bychom měli možná i dát na ten prezentační slide. Zmíním se o jedné. Je to zlatá triga, koňské spřežení, které pan Junický dostal tady v Praze v hotelu Ambassador. Toto ocenění jako za inovativní technologii. A co za panem Junickým stojí? Tady dole vidíte, že v roce 2014 byl vydán plán na výstavbu ekotechnoparku. Financování výstavby ekotechnoparku. Jakákoliv obrovská velká firma, která existuje, tak má nějaký zkouškový poligon, testovací poligon, certifikační poligon, prodejní poligon. A tady v této oblasti, tak tady je, kolik tento ekotechnopark, na něj se vynaloží investice na vybudování. Je to 300 milionů dolarů. Již se nechal slyšet jeden velmi známý nebo spíše velmi vysoce postavený vládní činitel ze Spojených Emirátů, který prohlásil, že to, co pan Junický dokázal vystavět za 300 milionů dolarů a to, co ukazuje teď v tuto chvíli veřejnosti, mnozí nedokáží ani za 5 miliard dolarů. Zřejmě z něho mluvili skutečnosti. Pak je tady datum 2015 až 2018. Jsme v roce 2019 a teď máte informaci, že v polovině roku, v průběhu června a července, se uskuteční
ukončení 15. etapy. Znamená, ty, co znají celý ten průběh těchto etap, tak víte, že já jsem se třeba připojil v 6. etapě a teď je v tuto chvíli 13. etapa, která je rozdělená do 3 fází, takže je to 13. etapa lomeno 2. Během pár dní máme informaci, že se přejde do fáze 3 a někdy koncem března, začátkem dubna, by se mělo přejít do 14. etapy. A je to už i z důvodu toho, že ty fakta jsou už pro mnoho lidí, mnoho firem, mnoho gigantických firem, mnoho podnikatelů a mnoho vládních činitelů z celého světa jsou už nejsou diskutabilní, protože jsme v té realitě. Pan Junický ví, co má ukázat, ví, co má prezentovat a ví, s čím má v tuto chvíli vyjít na veřejnost. Takže tady je jenom plán, je to animace, tady, kterou vy jste viděli třeba na kanálu YouTube, kde byla udělaná animace výstavby ekotechnoparku. A tady jsou už, řeknu, základní nějaké kroky k tomu, k vybudování toho ekotechnoparku. Takže to, co teď v tuto chvíli je, to už je realitou, to jsou fakta. A faktem je i to, že naše území, náš polygon, se nachází 60 kilometrů od Minsku. Nachází se v oblasti, v jižní oblasti Marina Gorka. Je to městečko, je to historické městečko, má taky samozřejmě svou historii. Marina Gorka. A tady, jak vidíte, tak je ikona Skyway Eco Techno Park. I jinak od nás, z naší České republiky, je to 1800 kilometrů vzdálenost. A tady teď vidíte to, co je tou výstavbou ekotechnoparku. Eko, protože je ekologický, protože v parku se jsou vysazeny jehličnaté stromy, ovocné stromy, keře, všechno to, co patří k ekologii a hlavně k životu, k lidskému životu. To, že tento park je soběstačný v této chvíli, to je realita. Takže tady vidíte to, co bylo vybudované ze zelené louky. Ano, 17.10.2015 byl založen základní kámen. Základní kámen 2015. A jsme, tam nebylo nic. Tam bylo oraniště. Jeden jediný člověk věnoval úsilí, energii, splnění svého snu, svého cíle a to dokázal prostřednictvím našich malých i velkých investic. Takže toto je v reálu ekotechnopark. My jsme tam byli už po druhé v srpnu 2018, kde jsme se i poprvé svezli touto technologií. Tady je pohled z dronu. Je to i z Ecofestu právě 2018. Tady vidíte malého bratříka pro 8 lidí Unicar, který se pohybuje na pružném systému, pružném kolejnicovém systému. Tento stožár má 15 metrů a mezi stožáry je 400 metrů bez podpěry. Ještě jsem se chtěl zmínit tady, já jsem taky záměrně, samozřejmě jsem dal tento obrázek. Tady v pozadí vidíte, se staví 4 ekologické soběstačné budovy, které se i teď staví přímo v našem inovativním Skyway centru ve Spojených Emirátech.
Tyto domy jsou absolutně energeticky soběstační. Je tam využitá nejmodernější technologie a zároveň samozřejmě ta technologie k šetření životního prostředí a k využití obnovitelných zdrojů. Speciální okna, větrné turbíny, přesně dispozičně postavený dům, tak aby odpovídal severu, jihu, západu a tak dále. A další prvky, které jsou nutné, dá se říct, k tomu k výstavbě těchto ekodomů. Tady už vidíte záběry z toho srpna 2018, kde jsme se všichni, téměř všichni, pardon, téměř všichni, protože bylo přes 6 000 investorů, kteří nastoupili tento Ecofest, ale polovina z nich se mohla svést, protože to, pardon, teď jsem tady na to kliknul, jedeme zpátky. Polovina lidí, jak tam byl udělaný v podstatě segmentační impuls nebo unibusy, jak jezdili různou trasu a určitý čas, tak se všichni jsme se nemohli vystřídat, ale my jsme tu možnost a příležitost měli, tak jsme se svezli. Takže tady vidíte, že je to reálná doprava pro veřejnost. Pokud by tato doprava nebyla certifikovaná, ty lidi by tam nebyli, jako v roce 2017. To jsme tam byli také, ale moduly, unibusy, Unitrack jezdili pouze kolem nás. Řeknu takovou malinkou rychlostí. Ale už to byla realita. A tady vidíte tu masu lidí, masu investorů, kteří jsme v srpnu 2018 na Ecofestu byli. To už jsme se soustředili na projev pana Junického. Tady vidíte pohled, letecký pohled vlastně na celý náš ekotechnopark. Tady je hlavní budova a tady tímto směrem vede výstavba 23-kilometrové trasy na certifikaci vysokorychlostní dráhy. Jestli bude certifikovaná tady, uvidíme. Každopádně Spojené Emiráty nám velmi intenzivně pomáhají právě k výstavbě Skyway systému v městě Sharjah nebo v oblasti Sharjah, kam i my jako investoři teď v tuto chvíli máme termín, kde budeme součástí velké konference, velkého školení, kam odcestujeme někdy v polovině května. A co je tím hlavním pohonem našich modulů, našich unibusů, unibajků, unitracků, tak je tento pohon, je to motokolo, to červené tady s tím pruhem, tak to je ocelové kolo, které je ve velikosti 50 až 70 cm, které se pohybuje právě na těchto kolejnicích. Tady vidíte ocelové kolo, a které jede po hlavě kolejnice. A je to celoplošný záběr. Není to jako u konvenčních železničních systémů, kde máte ten kontakt s kolejnicí tak v pár milimetrech, ale tady po celé šířce této kolejnice vlastně toto ocelové kolo se pohybuje. Zde je to motokolo, které pohání vlastně celý náš modul. Jinak na každém kole je
toto motokolo, tento poháněcí modul, a vedle je třmenová brzda. A tady to, co je velmi, ale obrovsky důležité, jsou boční bezpečnostní prvky. Právě dneska jsem si přečetl v jednom dokumentu, který je na stránkách, oficiálních stránkách GTI, tak tyto prvky vylučují 100% pravděpodobnost o tom, že by všechny naše vozidla nebo došlo k jejímu vykolejení. Tak to tam je psané, černé na bílém. Takže toto je ten systém, který pohybuje celými našimi moduly nebo unibusy. Vlevo dole vidíte i hlavního konstruktéra, pana Junického, s naším moderátorem Michalem Kryčenkem, který je připojen od začátku založení Skyway společnosti, nebo respektive možná od založení, kdy se založilo, kdy bylo spuštěný provoz nebo financování Ekotechnoparku. Velmi příjemný, velmi pohodový člověk a je hlavně obrovský, technicky zaměřený a lidový. Jde mezi masy lidí a ptá se a vlastně prezentuje sám on Skyway systém. Tady pro představu vidíte dnešní motor, který má určité parametry, a tady vidíte třeba tu spotřebu právě dieselu nebo benzínu, to znamená fosilních paliv. Ale my v tom přepočtu z jakéhokoliv adekvátního paliva, tak my máme při stejných technických kritériích a při stejných parametrech máme spotřebu 0,35 litrů. Dneska jsem i koukal na technický dokument pana Junického, který je dosažitelný, dostupný pro všechny, a kde má porovnání našeho unibusu 28-místného s elektromobilem Tesla. A tam jsou hodně, ale hodně zajímavé hodnocení a zároveň i to porovnání. A tady, když to vidíte, tak samozřejmě 25krát více je vynaložena jak energie, jak i náklady na dnešní automobilový provoz. To je rok 2017, 1.7., kdy byl pro nás investory druhý Ecofest v Marině Gorce, kde právě byly moduly vystavené, ale nebyly v pohybu. Ale byla hotová už nákladní trasa, ta je zde. Tady vidíte, jaké pohony, jaké obnovitelné zdroje my využíváme, to znamená solární panely a větrné turbíny. A tady vidíte už i pružnou dopravu. A tady je polopružná doprava. Tohle to je všechno to, co jsme viděli v roce 2017. A už jsme v roce 2018. Tady vidíte naše skupina. Tady přesně byly udělané fronty na to, že Unibusem pro 14 míst, který jezdil, měl na této trase měl tři stanice, takže se dojíždělo jedna trasa, vystoupilo se, nastoupilo se, druhá trasa, vystoupilo se, nastoupilo se, třetí to samé. A tady vidíte v dálce Unicar, který jezdil, měl pouze jednu stanici. Ta byla na straně u technické nebo u systémové budovy.
a investoři se mohli svést oboustranně, jak tam i zpátky. Tady vidíte mnoho lidí, kteří navštívili. Bylo to. To je den otevřených dveří pro všechny. To není jenom pro investory. Tam mohl přijet kdokoliv, pokud zjistil na internetu, na Facebooku, že v Marině Gorce je otevřený Ecofest pro prezentaci kolejové, strunové dopravy. Tady vidíte první ekodům, který byl postavený zároveň s naším systémem. A tady nahoře vidíte právě ozelenění té střechy, protože tento dům je taky energeticky soběstačný. Pouze vevnitř je pro ty prezentace a možná pro takovou idylku, tak je tam zřízen krb, ale nad tím krbem je tekoucí vodopád. Vypadá to úžasně, na některých videích to je možné vidět. A proč já tady mám, tady vidíte tyto zvonkové tlačítka a tady mám dvanáctku, tak to je to, že my jsme se den předtím rozhodli jako investoři, že najdeme budovu, kde sedí ředitelství nebo inženýři a zároveň, kde je to naše výrobní technologické centrum. Tak jak vidíte, zde je zvonek, kde je napsáno Skyway System, sídlí ve 12. patře této budovy. To je tato budova, nachází se přímo v městě Minsk. Na 12. patře je marketing a toto oddělení vede Naděžda Kosareva, která je manželkou pana Junického. A zároveň tato budova, která je pro inženýry a designéry, v dnešní době už se hledají jiné prostory, ne jiné, další, pardon, další prostory pro zvýšení právě počtu designérů a konstruktérů, protože náš projekt opravdu nabírá na vysokých obrátkách. A tady vidíte opět naši skupinu, kde paní Nadežda nám na lísteček napsala adresu, kde je toto technologické centrum, které se nachází na okraji Minsku, na průmyslové zóně. Bylo to den před Ecofestem, takže jsme neměli šanci, možnost se podívat dovnitř do technologie. Ale snímky existují a to je ta realita, kterou my teď v tuto chvíli prezentujeme dál a dál. A co už za náma je hotové? Co už máme certifikováno? Co už ukazujeme právě tomu světu, že to funguje? Máme 7 osobních a 2 nákladní vozidla. A jsou připravené pro vstup na trh. Jak jsem se zmínil, 15. etapa by měla skončit v tom rozmezí červen-červenec. A jestli to bude impulzem na vstup na světový trh, to nechme na holdingu. Nechme to na firmě. Ta přesně ví, kdy vstoupit na světový trh. A není to i třeba podmínkou, protože už teď v tuto chvíli plynou do GTI nějaké množství financí. Právě za ty předobjednávky, které existují. A i na tomhle tom základě byly na konci roku minulého 2018 dostali možnost prvních 50 tisíc investorů, kteří podpořili tuto dopravu v tom nejkrizovějším období v roce 14, 15, 16, tak dostali možnost
zhodnocení na 100 tisících podílech, že si je teda firma odkoupí zpátky za 35 násobek toho, co oni tam vložili. To je jedna možnost. A druhou možnost, že tyto podíly se mohou konvertovat do takzvaných tokenů této technologie. Jenom chci říct o tom, že finance plynou. Finance už plynou. Finance už tvoří v tuto chvíli nějaké množství dividend, které by se mohly v roce 2020 nám, investorům, vrátit. A tady je jeden první Univind a tento Univind se připravuje teď v tuto chvíli na realizaci lyžařských středisek. Dvoumístný Unibike je certifikovaný, Unicar je certifikovaný, Unibus 14-místný certifikovaný, 48-místný Unibus certifikovaný. Vysokorychlostní dráha v tuto chvíli probíhá zkoušky a testy právě na tu certifikaci, která může třeba trvat, může půl roku, tři čtvrtě roku, rok může. Je to vysokorychlostní dráha, která potřebuje samozřejmě mít všechny, ale všechny náležitosti. Pak tady máme Unitrack, nasypký materiál, certifikovaný. Pak tady máme nákladní dopravu, je to, teď mi to vypadlo z hlavy, je to pevná estakáda, kde je nekonečný pás, třeba na uhlí nebo na nějaký sypký materiál, právě pro potřebu tohoto nákladního Unitracku. To máme hotové. Všechno to, co tady vidíte, je v reálu. Co je tou další, tak je, tady vidíte, že Skyway, tak jak jsem řekl na začátku, není jenom o kolejovém transportu. Ale je to i potřeba a pomoc pro handicapované lidi. Tento vůz je jedinečný, je vyvinutý přesně pro tento vozík pro handicapované lidi a tento vozík může zadní stranou, zadním čelem vjet, to čelo se vyklopí na zem, vozík vlastně vjede na to čelo, čelo se vyzdvihne nahoru, vozík vjede až za volant, tam se zaaretuje a vlastně může jet. Takže, jak říkám, všechny tyto projekty, který pan Junický má v dnešní době připravený, a ten hlavní je ten dopravní kolejový transport, který je připravený právě se vstupem na trh, tak právě tímto dopravním systémem musíme dojít k tomu samofinancování, abychom mohli sami, jako my investoři, nebo samozřejmě pan generální konstruktér, mohl investovat do dalšího vývoje, dalších svých projektů, které má v tuto chvíli už vynalezeny, anebo už zkonstruovány, což je třeba ten ekodům. No a tady vidíte vysokorychlostní modul Unibus, s dosahem 500 km za hodinu, byl představen opět, už po druhé, na Inotransu v Berlíně v září minulého roku. A před 2 lety pan Junický představil Unibus a Unibike, kde řekl, za 2 roky vám představím vysokorychlostní dráhu. A tak se stalo. Všechno to, co prohlásil, to, co se děje, to, co je v etapách, se realizuje. A my tady teď máme možnost vidět na vlastní oči vysokorychlostní dráhu.
Je to proto, je to pro šest osob, protože on chce splnit tu osobní dopravu. To, že máme ty vozy pro dva lidi, pro tři, pro pět, pro šest, multivany, MPVčka. Proto je tento vůz v tomto designu, v tomto modelu. Je to rodinný vůz. A co nám doprava dává? Máme před sebou komplexní řešení veškeré dopravy. Máme městskou dopravu, nákladní dopravu, vysokorychlostní dopravu. Městská je osobní, rekreační, s rychlostí do 150 km kapacitně. Teď jsem právě studoval tyto kapacitní informace. Unibike, který by byl dvoumístný, tak dokáže přepravit 10 mezi 10 tisíci lidí za 10 hodin, za 10 hodin provozu. Pak tady máme Unitrack. Na všechny kompletní materiály máme dopravní transporty, nákladní. Jak na sypký, tak na tuhý materiál, na kapaliny, na plyny. Na všechno má pan Junický vyvinutý transport. Co se týče unibusu a vysokorychlostní dráhy, to je teď v tuto chvíli. Zpráva informace je, že vlastně vysokorychlostní unibus, který jste viděli před slidem, tak teď probíhá v Marině Gorce nějaké dílčí testy a dílčí zkoušky. Vysypání materiálu, naložení materiálu během pár vteřin. V jednom materiálu já jsem tady četl to, že tento nákladní materiál v podstatě je ojedinělý v tom, že tento modul na té pevné estakádě, na té nákladní estakádě, tak se vlastně nezastavuje. Ten sypký materiál se naloží v nějaké rychlosti do těchto modulů a zase, když se vysypává, tak zase s rychlostí, v nějaké rychlosti se zase ten materiál vysype. To neexistuje. Nikde na světě tohle to neexistuje. Tak je to napsané v těch dokumentech. Tady vidíte, co vlastně řeší městská doprava. Jsme plně automatizovaní. Plně. A na dráze se nemůžou potkat dva stroje najednou. Nemůžou. Tak je ta technologie projektovaná. A co se týče sociálních důsledků, tak já tady k tomu mám to, vemte si, kolik v dnešní době strávíte času cestováním ráno do školy, nebo z práce odpoledne, nebo ze směny, nebo někam, kdybyste chtěli jet večer do divadla, tak kolik strávíte času? To, že ta naše doprava je velmi konstruktivně, lehce uchopitelná a integrovatelná do jakéhokoliv prostředí, to tak je. To znamená, že stavba je velmi levná, velmi rychlá a vlastně využití toho času cestování touto dopravou, tak je tam obrovský, ale obrovský potenciál v tom, co vlastně ta doprava nám přinese. A čas. Čas mi každého, koho potkám, nemám čas. Pospíchám. To je 95% lidí. Ale co chci v tuto chvíli tady vypíchnout, zdůraznit, jsou to ekologické důsledky. My potřebujeme k výstavbě stožáry. Nějakou základnu betonovou. Ale můžeme to vést v jakémkoliv prostředí. V jakém? Bažiny, řeky, koryta, hory.
Postavte v této oblasti magnetickou levitační dopravu. Postavte tam dálnici nebo železnici. V koridoru, v nějakém nebo chráněné oblasti. My jsme ekologický. Jedeme na elektrický pohon a obnovitelné zdroje. My můžeme i do té oblasti chráněných krajin. Protože nemáme fosilní paliva. Nemáme pneumatiky. Nemusíme v zimě využívat zimní prvky na to, aby jsme se mohli přesouvat v zimním období na sněhu nebo na ledu. To všechno my nemáme. A nemáme ani elektrické pole, elektrické impulzy. Volná migrace zvířat. Pan Junický má kompletně všechno toto zpracováno i v rámci pohybu a migrace zvířat. Kolik jsme vlastně zatarasili cestami zvířatům, pohyb zvířat. Jenom to, že je napsáno, že asfalt zabírá 4x násobně stejně tak jako Spojené království. 4x násobně je to oblast Spojeného království, kde leží asfalt. Ale teď pozor, ještě je tam také napsáno, ze 40 násobně je půda, která není využitá, ale je kolem těchto dopravních systémů, tak je 40-násobně velká a kontaminovaná půda jako Spojené království. Byť ta naše planeta potřebuje dýchat. My potřebujeme dýchat. My potřebujeme čerstvý vzduch. A my potřebujeme také něco jíst, aby v té půdě něco rostlo. Tento ekologický projekt nemá ve světě ani konkurenci, ani obdoby. A na x desítek let pro aktivní lidi v podstatě má obrovskou práci, obrovskou možnost něco pro tuto planetu udělat a vybudovat. To je to zamyšlení nad touto ekologickou dopravou. Shodou okolností. Já jsem dneska mluvil se svým kurátorem, měli jsme hodinový rozhovor, vyměňovali jsme si informace a on mě na tuto věc, na tento důsledek v podstatě mě upozornil. Já jsem tam měl trochu jiný pohled, jiný úhel pohledu. Ale když jsem se podíval na kanál YouTube a na znečišťování přírody, došlo mi to. Opravdu mi to došlo. Vy můžete podpořit obrovský ekologický projekt globálně. Nečekejte na to, jestli to tady Česká republika, Slovenská, Rakousko nebo já nevím, Maďarsko. Důležitý teď v tuto chvíli je, že Spojené Emiráty vědí, do čeho jdou. Do roku 2030 Spojené Emiráty chtějí snížit až o 30% dnešní dopravní transport, který je na fosilní paliva. Ta informace je, ta firma existuje. Proto jsem se tady na tomto slajdu teda zdržel. Od jeho svátosti pana Dalai Lámy jsme dostali uznání a naše doprava byla posvěcena jeho svátostí v květnu 2017. Je i známo, že v této oblasti je velmi rušný turistický ruch, kde tuto oblast v oblasti Dharamšaly navštíví přes 1 000 000 lidí ročně. A ta trasa je logisticky velmi obtížná, takže by naše doprava tomu velmi, ale velmi přispěla.
Zde v Indii projekty jsou, existují. Veškerá energie teď v tuto chvíli je dávaná do Spojených Emirátů. A je i o jeho svátosti je známo, že má k technologiím velmi, ale velmi blízko, právě i proto, že teda pan Junický byl přijat, aby ukázal jeho svátosti tu ekologickou dopravu. Zde mám jeden slide. Samozřejmě pro běloruský projekt je Rusko velmi důležitou oblastí. V Rusku proběhlo několik desítek výstav na inovativní technologie, na dopravní transporty. Já tady mám vypíchnutou jednu z nich, kde byl poprvé představen Unicar. Bylo to pod názvem Doprava a logistika. A vidíte, že 2017, ve 2016 byly dva moduly, Unibike a Unibus. A za rok byl tento Unicar byl ukázán už veřejnosti. To je normální provozní průmyslový vzorek. Funkční. Když jsem řekl vzorek, ale je to prostě funkční modul. Každá firma má nějaké certifikáty. I my jsme získali v únoru 2018 certifikát od Mezinárodní unie pro veřejné dopravu, která sdružuje veřejné dopravy. Tento certifikát tadyhle na druhém slajdu mám detaily. Mezinárodní unie sjednocuje 1400 dopravních společností a výzkumných organizací ve více než 96 zemích světa. Pro obchodní komunikaci tato společnost propojuje více jak 18 000 profesionálů právě v odvětví dopravy a pomáhá účastníkům, kteří v této unii jsou, tak se propojovat vlastně s průmyslovými společnostmi a potenciálními zákazníky. A tady i vidíte, že to jsou to dopravní úředníci a zástupci médií. Takže tyto certifikáty naše firma ví, co má získat, ví, kam má jít a co máme pro ty nastávající zákazníky, nastávající ministry dopravy, vládní činitele, co musíme mít v ruce, aby jsme pro ně byli partnery na obchodní úrovni, na 100% úrovni. Další certifikát, který jsme získali letos v lednu. A tento certifikát pomáhá společnostem, jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon, Hewlett Packard, Johnson Controls. Tento certifikát je pro bezpečnost a manažerský systém. Tento slide mě natchnul, který se objevil už je rok v prezentacích, kdy moskevský malíř namaloval Moskvu budoucnosti v roce 2114, že budou nějaké transporty, se budou pohybovat v druhé úrovni. Tady, jak vidíte, jenom pan Junický to o 100 let přiblížil skutečnosti a realitě. A teď jsme tady, teď máme tu možnost, teď máme tu příležitost. To jsou právě ty nové technologie, které pan Junický má teď ve svém portfoliu. Návrat k přírodě. Návrat k tomu, co nám ta příroda dala před tisíci lety. Ale
tím materiálem a tím průmyslem my jsme tu přírodu tady zničili. Dát zelenou tomuto projektu je obrovský, ale energeticky pozitivní krok pro každého z nás. To, co vlastně zmizí pod tímto domem, tak je dáno do střešních konstrukcí, do speciálních konstrukcí, které také jsou tak, že jsou vyvinuty, aby nebyly pro okolní prostředí škodlivé. Já osobně bych v takovém domě určitě chtěl bydlet, nebo v takovémto domě. V roce 2016, kdy já jsem se připojil, bylo 200 designérů, konstruktérů, mistrů, dělníků. V dnešní době společnost zaujímá více jak 900 kvalifikovaných lidí, které si pan Junický sám vybírá do týmu. V týmu třeba je skupina lidí, která se zaujímá motorsportem. Paříž-Dakar. Ty lidi vědí, kam šli a co teď v tuto chvíli vytvářejí. Naše technologické centrum, výrobní centrum. Opět tady vidíte pana Junického s Kiryčenkem, který dostává technické informace na to, aby nám je mohl sdělit v nějakém jeho moderátorském vstupu. Nebo co zrovna s panem Junickým řešili. A co je teď v tuto chvíli tou nejhlavnější cestou, je právě vybudování trasy v Šarže ve Spojených Emirátech, kde vládní činitelé zjistili, co všechno je ve výhodách našeho dopravního systému. Nízké náklady, energetická náročnost, minimální spotřeba, potřeba úpravy terénu. V tom terénu pan Junický stál v roce 2015 na zelené louce. Nebylo tam nic. Sami jste viděli, co na té zelené louce stojí. A teď má opět druhou možnost a šanci, kterou samozřejmě on využije, kde na písku vystavuje výrobní závod, vzniká tam výuková budova právě proto, aby se už ta naše automatizace, doprava měla kým obsluhovat. Zároveň showroom se tam staví a zároveň i cca asi 400-metrová trať už pro veřejnost. Máme základy, už tam jsou betony, možná, že teď už je to vyvedený v prvním patře, vybetonovaná budova. Dostáváme pravidelně informace, jsou i na těch sociálních sítích, na všech sociálních sítích. Úroveň bezpečnosti, úplně jednoznačná. Vysoká rychlost. Vysoká rychlost. Pan Junický má v porovnání sportovní vůz Bugatti, protože náš Unibus se pohybuje, bude se pohybovat 500 km rychlostí za hodinu a sportovní vozy také jedou 400 km rychlostí, ale na vozovce. Ale my se pohybujeme ve druhé úrovni. A pro tuto rychlost my máme obrovskou udělanou aerodynamiku vlastně našich vozů, která, řeknu, zcela eliminuje to, co musí prorazit ten sportovní vůz na silničním povrchu. Minimální náklady na provoz.
Sami jste viděli náklady ve spotřebě na palivo. Využití obnovitelných zdrojů. Obnovení úrodné půdy, taky jsem o tom mluvil. Bez negativních vlivů na člověka. Nemáme tam, nejsou tam ty vlny elektromagnetické. A zároveň i hluk je eliminován na úplně nejnižší, ale nejnižší úroveň. Mám jedno video, které třeba když vznikne nějaká otázka, tak mám video, kde jeden můj z investorů nahrál právě ten unikár, který se pohybuje na Ecofestu, na té pružné dopravě. Byl slyšet dron. Modul unikár nebyl vůbec slyšet v té 15-metrové výšce. Jenom ten dron, který lítal kolem dokola. Úspora času a finančních nákladů jednoznačně. Naše tratě se budou pohybovat nákladově podle samozřejmě různých druhů těch systémů, ale takový ten základ a nejjednodušší, tak je zhruba kolem 3 milionů dolarů za kilometr. Ale v porovnání s magnetickou levitační dopravou se pohybuje něco mezi 50 až 70 miliony dolarů na kilometr. Asi to je rozdíl. A co se týče rychlé návratnosti? Na různých adresných projektech a při různých systémech je ta návratnost počítána od 3 do 8 let. To dálnice ani železnice nesplňují. V žádném případě. Velmi obrovská důležitá akce se přihodila teď v únoru, kde byl v Dubaji, byl sjezd, byl summit vládních činitelů. A oni vědí, proč to dali tady třeba vedle té Burj Khalify zrovna tu naší dopravu, malý unikár a unibus. Tady na tom summitu se sešlo vládní činitelé z více jak 140 zemí. Po ukončení tohoto summitu se zvedla opět obrovská vlna zájmů a plynoucí investice do projektu. Stejně tak, jako se to stalo v září 2016. A my jsme za 2 měsíce jsme vlastně mohli ukázat veřejnosti právě tento dvoumístný unibike, že jede, že už jede, pohybuje se na té strunové kolejnici. To je obrovský posun v našem transportu a vlastně v té prezentaci dostat se právě na veřejnost. A tím prostředkem jsou Spojené Emiráty. My můžeme teď v tuto chvíli jenom děkovat, že jsou přístupní a že využijí tu naši dopravu právě pro výstavbu, pro dopravní infrastrukturu v Dubaji a v Šarže pro obnovení třeba toho ekologického, těch ekologických možností. Jednou z dalších významných a tak je předseda vlády a viceprezident Spojených arabských emirátů šejk Mohamed Ibn Rašid, který, jak ho tady vidíte, sám do technologie zajímal se, byla mu představena a zároveň před ním i sedí jeho korunní princ. A tady Dubaj přivítá SkyPod. Pod je vajíčko. Takže je to jako Sky vajíčko, je to prostě oni si dali
tu možnost volby, že pro jejich zemi se bude tento dopravní systém jmenovat takto. Vozidla, která pomohou utvářet budoucnost městských dopravních služeb a jsou navrženy tak, aby vytvořili dopravní síť pro výškové budovy. Tak to je, protože náš systém, dopravní systém, je konstrukčně nezávislý na jiných konstrukcích. My můžeme projít jakoukoliv budovou, aniž bychom narušili jakoukoliv konstrukci. Další důležitá informace. Dubaj z městského rozpočtu podpoří Skyway 19%. Z městského rozpočtu uvolní 19% na výstavbu Skyway projektu. To je asi na zamyšlenou. Líbilo by se vám bydlet v takovéto oblasti, kde je v podstatě vytvoření podmínek tak, aby jsme žili v té otevřené přírodě, dýchali ten čistý vzduch a bydleli v tomto, v této oblasti, kde výškové budovy budou splňovat společenské prostory, kino, nějaký třeba i výrobní prostor. Ale lidé se budou moci přepravit během 10 minut třeba do práce, ale zase mohou odpoledne využít svůj prostor, zelený prostor, přírodu. A i tyto regiony, lineární města, jsou v návrhu rozvoje dubajské oblasti. Já jsem se v květnu 2016 rozhodl za tímto člověkem stát. Mně trvalo hodinu, že jsem se rozhodoval vlastně nad tím, co ten projekt mi dá. Já měl na stole opravdu ty dva papíry, no a když jsem četl, co všechno pan Junický za svůj život vytvořil, co za ním je, tak pro mě to bylo jednoznačné. Já tam měl ten pocit z toho, že já za tímto člověkem chci stát. A stojím za ním dodnes. Je to obrovský, velký člověk, má v sobě velkýho ducha. A má více jak 10 vzdělání, vysokých vzdělání právě v těch jeho oblastech, kde on teď v tuto chvíli nám ukazuje, co všechno se může stát a přihodit, vyvinout v rámci dopravních systémů. Náš Skyway Capital, který vy tady vidíte v logotypu, tak se v dohledné době bude transformovat do fondu, do finančního fondu EcoPlanet. A toto je naše logo. Buduj Skyway, zachraň planetu. Je to o nás. Já jsem začal u sebe. Já jsem měl to rozhodnutí v tom, že já do toho jdu sám za sebe. Protože vím a věděl jsem, co dopravní průmysl může do budoucna přinést už díky fosilním palivům. Nějaké informace ze začátku, ale teď už vím vědomostně a věřím, že mám všechny dostupné informace k tomu, že ta ekologie
je potřeba změnit. Je potřeba mít pozitivní pohled, náhled k tomu, že za 20, za 50 let naše děti, moje vnoučata, tady ještě budou, my už ne, ale my jim tu zemi, by jsme měli připravit tak, aby byla k životu schopná. Máte možnost se rozhodnout. Já jsem tento slide jsem si vypůjčil z jedné obrovské zajímavé přednášky celodenní, kde pro mě byl ten člověk také velkým duchem a ohromnou silnou postavou a vlastně končil ten jeho seminář nebo školení, tak skončil tímto obrázkem. Můžeme se, tyto hory se jmenují Ašpaky. V překladu samozřejmě vidíte. A buď nic neudělám a nikdy to neudělám. Ale nebo se budu rozhodovat a budu vlastně padat po těch horách, po těch pahorcích a budu si stále říkat tyto slova a nikam mě to neposune, nikam se nedostanu. Tak je to samozřejmě na každého z vás to rozhodnutí, ta volba. Já ji udělal a jsem v tom obrovsky rád a šťastný, že jsem tu volbu udělal a že podporuju něco, co má smysl. Dává mi to obrovský smysl. Takže teď já bych vám poděkoval, řeknu, za základní prezentaci Skyway projektu. A co já mohu vlastně pro projekt udělat? Jak já se s projektem můžu seznámit? Teď jste se s ním seznámili morálně. To, že jste ho viděli, vidíte, že existuje, vidíte v reálu a vidíte fakta. Pak je zde finanční možnost, investiční možnost. A pak je zde třetí možnost o aktivní spolupráci. U těchto firem je velmi dobře známe, ale nikdo mi o nich řekl, nikdo mi neřekl, že bych mohl z těchto firem mít nějaký profit a žít z něho celoživotně. Tak to je, ten systém nám neumožnil získat tu informaci o tom, že můžeme jít jiným finančním směrem. Proto tyto využívá někdo jiný, ale ne my. A i tito lidé měli svůj sen, měli svůj cíl a z jejich iluzí se staly sny, se staly úspěchy, pardon. A to, že už zde bude patřit a už teď patří náš generální konstruktér Anatolij Junický, tak to tak je. Mění dopravní transport 21. století. I tyto měli vizi a myšlenku, i tito lidé. Ale šli si zatím přes překážky, přes možnosti, které jim umožnili to, že myslí, vidí, chodí a mají tu šanci něco ve svém životě dokázat. Ty investiční možnosti jsou v balíčcích. Jsou to udělané finanční možnosti, kde jedna z nich je v pojmenování Inotrans. Inotrans právě z důvodu toho, že my jsme měli velký úspěch v Berlíně 2016,
tak zde vzniknul tento investiční balík. Vidíte, že jsme ve 13. etapě, v druhé fázi. Jak jsem se zmínil, budeme přecházet do třetí fáze během pár dnů. Takovou máme informaci. Další investiční možnosti jsou o tom, že jsou zde prémiové investiční balíky pro velké investory. A informaci také máme, že právě dnes již plynou investice kolem 50 tisíc dolarů a více. Další možnosti jsou investiční balíky na splátky. Proto se našemu projektu také říká, že máme obchodní model lidové investování, které splňuje, řeknu, podmínky i pro ty méně finančně zabezpečené rodiny nebo lidi, kteří mají měsíční nějakou možnost si odložení u určitých nějakých velkých splátek. Ale tady vidíte, že splátka na 10 měsíců rozdělená, kde je rozdělena částka 1000 dolarů, takže je to v hodnotě 2500 korun a kde vy získáte v tu chvíli 35 000 podílů. Jsou to podíly společnosti vystavené emitentem GTI, Global Transport Investment, a jsou to v tuto chvíli emitované, uzavřené podíly startupové fáze nebo startupové firmy, které jsou zálohou na budoucí akcie. Pak jsou tady větší a větší balíčky, kde samozřejmě s větší hodnotou se také dostává více množství podílů této společnosti. Pro menší, opravdu pro menší investice, třeba pro začínajícího aktivního spolupracovníka, kde si může založit balíček s podíly za 15 dolarů, což je v překladu 300 korun, a aktivní spoluprácí se může dostat na vyšší množství financí a vlastně získání vyšší množství podílů. Co je garancí, jistotou a zároveň i výhodou? Mám tady vlastně text toho, kde je tady duševní vlastnictví společnosti ohodnoceno na víc jak 400 miliard dolarů. Ta věta zní: na základě výše uvedeného duševního vlastnictví a know-how pana Junického, vyvinuté právě hlavním inženýrem, v období od roku 1977 až do roku 2013 zhodnotili nezávislí mezinárodní hodnotitelé výhradní práva k němu a toto právo na duševní vlastnictví inženýra Junického a na technologii Skyway byly oceněny na více jak 400 miliard dolarů. A teď hlavní informace. V roce 2013 byla práva přiznána a do základního kapitálu GTI, Global Transport Investment, byla zapsána jako aktivum a je zapsána na Britských Panenských ostrovech. Teď se vrátím tady k těmto garancím. To znamená jistota. Máme klientskou smlouvu, dostáváme se přímo do registru vlastníků této společnosti v souladu s britským právem. Máme ve smlouvě napsáno,
že všechny podíly, kteří vlastníme a jsme akcionářema, tak máme nominální hodnotu 1 dolaru. 1 dolar. Nominální hodnota. Nyní je kupujeme ty podíly se slevou, s diskontem. V dnešní době je diskont ve slevě v průměru 1:45. To znamená, že získáváte 45násobnou slevu na podíly společnosti GTI. V dnešní době je zapojeno více jak 400 aktivních investorů z 200 zemí světa. Co víc si přát pro podporu této společnosti? A jak fungují naše investice? Jsme investory. Tady je obchodní společnost Skyway Capital, která je přímo napojená na GTI, Global Transport Investment, jako mateřskou společnost. A tato mateřská společnost vyvíjí dopravní transport, vyrábí dopravní transport, zkouší dopravní transport a zároveň, no kdo je tou propagací? My jsme tou propagací. Nemusí dávat reklamy, drahé reklamy do televizí, rádií. My jsme tou propagací. A za tu propagaci máme určitou odměnu. Chcete se stát spolumajitelem unikátní technologie a inovativní dopravy globálního projektu? Řekněte to dalším lidem. Ještě je ta možnost. A v podstatě to, co právě tady se vyvine z této společnosti, teď v tuto chvíli, jako my všichni investoři, akcionáři, z toho, z těchto všech produktů právě budeme mít ty zisky, budeme profitovat. Global Transport Investment, jak jsem se zmínil, má hodnotu aktiv 400 miliard dolarů. GTI spolupracuje pouze s právnickými osobami už od založení. Proto jsme vedeni pod britským právem. Společnost tady a právě že společnost a na to má mnoho, ale mnoho otázek. Proto jsme tam registrovaní, protože samozřejmě máme ty příznivé podmínky pro investory. Když bychom byli registrovaní v Bělorusku, asi by ty regulátoři nebo finanční instituce měly na to jiný náhled, jiný pohled. A samozřejmě prostřednictvím nás jako crowdfundingu pan Junický získal neúročné finance, které by si musel získat jinak od obrovských bank, protože zaplatit 300 milionový polygon by nebylo jen tak jednoduché. A tady máte zároveň i registrační místo číslo společnosti. Crowdfunding je celosvětově známý. Ale co je velmi důležité a velmi důležité uchopit v tom našem podnikání teď v tuto chvíli, kde my jsme těmi propagátoři, že my dáváme lidem technologii. My dáváme za jejich peníze, jim dáváme technologii, projekt, hmotný materiál, nemovitost. Oni získávají nemovitost. Se slevou. To je důležitý. A co nám ještě projekt nabízí? To, že my jsme akcionáři. Zároveň můžeme být i věřiteli. S tím, že poskytneme společnosti půjčku, kterou oni nám za 3 roky zhodnotí.
A nebo už teď, v tuto chvíli, kdy nám probíhají adresné projekty. Do nich se budeme moci zapojit posléze, třeba posléze, kdy začnou se realizovat adresné projekty. V tuto chvíli víme, že je kolem 13 adresných projektů, které jsou v realizaci. Běží. Jeden z nich je San Bernardino, lyžařské centrum. Reálný projekt, který se staví, tak je jednoznačně Šarže, Spojené Emiráty. A my jsme tento program pojmuli už v té realitě. To, co už v tuto chvíli máme, máme fakta a můžeme těmto lidem otevřít, řeknu, jinou cestu, nebo otevřít jim oči v tom, jak se v tuto chvíli můžou na projekt koukat i z jiného pohledu. Protože naše rozhodnutí je přímo závislé na tom, jak naše děti buď budou studovat, nebo půjdou do podnikání, anebo budou cestovat po celém světě. To jsou naše možnosti teď v tuto chvíli. A nebo jestli vstoupí z úvěry a z hypotéky, tak jako jsme vstupovali do života my. Mám tady příklad. Příklad zajištění a porovnání se stavebním spořením. Toto je vklad na 6 let. Za 6 let je výnos 26 tisíc z 24 tisíc. To asi určitě pro studium na vysoké škole nestačí. Možná na pár měsíců, možná na měsíc. Ale v uvědomění toho, že získám investiční možnost právě za množství za částku 1000 dolarů, což je 24 tisíc korun, ale v tu chvíli já dostávám od společnosti 36 tisíc podílů. V základu se to rovná jednomu dolaru. Ale za 6 let tato investiční možnost a příležitost, kdyby tady byla reálná a nominální hodnota 1 dolar, tak je to tato suma. Ale na pokrytí studia na vysoké škole na 5 let to bohatě, ale bohatě stačí. Dalším příkladem a porovnáním je penzijní pojištění, stavební spoření. Na 10 let, nebo na 6 tady, na 6 let, je tady vklad 120 tisíc korun. Balíček, který je za cenu 120 tisíc korun. Ale tyto za 6 let i s úrokama je tam 135 tisíc. Zhodnocení v dnešní době plus minus 1%. Pokrytí studia na jeden rok. To tak asi bych hádal, že ano. Ale zase zvolím tedy balíček za 120 tisíc, ale pozor, jsou tady splátky. Na 10 měsíců splátky, ale získávám 235 tisíc podílů spoluvlastnictví na technologii, na nemovitosti, kterou v tuto chvíli vidíte v té realitě. Ale pokud to bude nominální hodnotou, stále nominální hodnotou, za 6 let, tak ta nominální hodnota má ale úplně jiný koeficient. Úplně jiné zhodnocení. Google, když vstupoval na trh, vstupoval se 7 dolarama. Má přes 1000 dolarů jednu akcii. Facebook, když vstupoval na trh, měl 1 dolar. Za 2 roky ta jedna akcie z 1 dolaru vystoupila na 52 dolarů za kus. Za 2 roky. Já tady mám 6 let. Odteď získání této možnosti investiční.
z naší Skyway technologií. Pokrytí na 5 let a zabezpečení ještě třeba bydlení, bytu, výstavby, koupení pozemků, tato hodnota v dnešní době je úplně relevantní a reálná. A co z mého hlediska řeším i já, tak příklad si zajištění samozřejmě důstojného stáří. Průměrný důchodový plat je zde 11 600 korun. Ale ve chvíli, kdy budu muset využít pečovatelskou službu, tak tento plat nebo důchodový, tato důchodová možnost už mi nebude stačit a budu muset být závislý na jiných osobách, které třeba budou doplácet finance na to, aby se o mě někdo profesionálně postaral. Máme příklad tady našeho kamaráda, který 5 let jezdil za maminkou do pečovatelského domu. Měli plnou péči. Musela se složit celá rodina a za 5 let, kdy maminka odešla, prodali její dům, rozdělili si náklady na jejich 5 let života v pečovatelském domě a nic. Dál nebylo nic. Pokud já zde zvolím důchodový balíček za 24 tisíc a ještě si ho rozložím na splátky, tak po 10 letech opět tam bude z naší technologií úplně zcela jiná cena. Já vám děkuju za pozornost. Já teď v tuto chvíli, jak jsem nějak tak na začátku předeslal, rád bych se vešel do té hodiny. Je to hodinu a půl. Věřím, že ti, kteří z vás si z toho něco vzali, tak si vzali a ti, kteří by to chtěli si třeba podívat ze záznamu, tak ten záznam, věřím asi, že zítra bude nebo pozítří a budete si ho moc na něj podívat ze záznamu a dát si ho třeba na dvakrát. Takže já vám teď v tuto chvíli poděkuju za vaši pozornost, děkuju vám, že jste zůstali, za přízeň, za to, že jste a jestli vím, že někteří z vás jste těmi investory i aktivními lidmi, takže přejme si jen to dobré do další cesty našeho Skyway projektu a pojďme dál. Ono se to prolomí. Takže se mějte, přeju vám příjemný večer. Ahoj.